Ahoj, to jsem já, Fénix, a vítám tě u nového videa. A bude to ze hry NHL09. Zrovna se nacházíme v menu a budeme hrát za Českou republiku a zahrajeme si přátelský zápas mezi Českem a Slovenskem. Budu se hlásit za chvíli ve hře. Zatím ahoj. Jste v Praze. Zdraví vás vítám Robert Záruba a Petr Vichnár. Dnes se můžeme těšit na náramné utkání mezi Českou republikou a Slovenskem. Pro oba týmy dnes bude důležité hrát pozorně ve vlastním pásmu. Máme tu skupinu rychlobruslařů proti velmi vyváženému mužstvu, které má ve všech ohledech schopné hráče. Akce opět začíná. Straka získal puk. A puk má Česka. Puk odražený do rohu po zásahu bude. Zasáhl bruslí. Mesároš. Střílí puk na bránu. Přes střed. Střílí. Puk odražený do rohu po zásahu. Bude je. Pálí příklepem. Puk pod kontrolou českých hráčů. Jsme připraveni na vhazování. Vhazování vyhrává Slovensko. Rychlá střela z místa před brankou. Puk získává Slovenska. Díváme se na Mariana Gáboríka, který se dnes stále nedostal. Pozor, střílí! Bokoun nepustil gól. Úder bokem. Střílí! Budaj drží puk, než zazní píšťalka. Hráči zaujali pozice a jsou připraveni na buly. Hazování pro Štimpla. Za brankou. Prudká rána. Sledujeme Roberta Langa. Hemský se dostává do postavení mimo hru. Bude se vhazovat. Cílí puk na bránu. Zmocnil se ho Višňovského. Hráči se sjíždějí na vhazování. A kotouč zůstává na holi Čajánka. Chudí dává signál pro vhazování. Češi opět vyhráli vazování. Takhle vypadá zblízka Filip Kuba, který stále čerstvá. Koho zabránil skvělý zákrok. Bude je. Cílí puk na bránu. Tvrdý konec. Češi teď získali puk. Vší silou udeřil do puku. Díváme se na Petra Čajánka. Rychlá střela zprava. Znovu rána od puk si bere Česka. Byl složen k zemi. Tým České republiky je u puku. Rozhodčí bude vylučovat. Pálí na bránu. Další zákrok je vyloučen za krosček. České republiky si teď zahraje svou první přesilovku, takže uvidíme, jestli si připraví nějakou šanci. Hned při první přesilovce je potřeba vyvinout tlak. I pokud si nepřipíšou bod, posílí si jim sebevědomí a budou mít větší naděje při dalších přesilovkách. Pálí! Budaj, titápu holí! Tým České republiky si bere kotouč. Cílí! A puk v rukavici. Bude je.
Opět zápsah. Pokus se zmocňuje Višňovského. Kotouč získává Česka. Díváme se na Jaromíra Jágra, kterému se zatím podařilo dvakrát vystřelit na brzdu. Posílá dělovku. Budaj podržel puk. Podívej se, jaký má tento brankář perfektní rozklek. Ano, jakoby úmyslně odkrýval mezeru mezi betony a provokoval střelce. A pak na poslední chvíli zasáhl. Pozor, rychlá střela. Budaj odvrátil hrozbu. Puk je venku z pásma díky vyhození cháry. Díváme se na Pavla Kubinu. Vrací se za svou branku. Tým České republiky má za sebou svou první přesilovku, ale bohužel se jí nepodařilo patřičně využít. Jeden na jednoho. Střela zápěstím. Slováci sebrali puk. Pod kontrolou českých hráčů. Dělovka. Obránce zastavil střelu. Golman drží kotouč. Tenhle brankář si dokáže dřepnout velmi obratně a zabrat tak celou spodní část branky. No, jediný způsob, jak ho překonat, je zvednout puk, jinak vždycky skončí na jeho betonu. Střílí puk na bránu. Opět zásah. Rozhodčí ponechává výhodu. Pálí! Skvělý zásah, Budaje! Hanzuš půjde ven ze hřiště za nedovolené bránění. Vidíme, že šlo o nedovolené bránění a tak stráví nějaký čas na trestné lavici. Rozhodčí je připraven hodit puk. Hazování pro strach. Těžká střela. Zblokovaná střela. Puk si bere Slovenska. První třetina na končí, dejte si pamlsky, zatím jsme bez jediného gólu a před námi přestávka. Bude za chvíli ve hře. Martečko vyhrává hazování. Kára nahodil puk do pásma. Dva na jednoho. Úder bokem. Posílá prudkou ránu. Martečko vyhazuje puk. Zcela po právu dostává naší pozornost Marek Židlický. Dostávají se do postavení mimo hru. A máme tu hazování. Bartečko získal puk. Tým České republiky získává puk. Dává tvrdou ránu. Bude vyloučen. Zahákování. Připravují se na hazování. Hazování vyhrává Česko. Vypálil dělovku z bodu pro hazování. Obrana blokuje střel před brankou. Dvě minuty zahákování. Špaček se dostal k puku. Rychle vystřelil puk. Gól zabránil skvělý zákrok. Bokouna. Hanzuš je opět ve hře, takže jeho tým si teď užije přesilovku 5-4. A máme tu offside. Tenhle brankář to s pukem opravdu umí. Jasně, Roberte, a to hodně pomáhá jeho obráncům, když někdo nahodí puk na branku. Je to skoro jako mít na ledě třetího obránce. Hazování vyhrává slovenské mužstvo. A tohle je Miroslav Šatan. Se opět začíná. Kubina má kotouč. Přímá přihrávku a pálí. Višňovský nabírá rychlost a jede s pukem do útočného pásma. Pálí z voleje. Lang se vrací na led, takže tu opět máme hru 5-5. Back to
nepálí. Neprošlo to, zblokovaná střela. Puk má v hrsti Majeského. Zachycená přihrávka ve středním pásmu. Trefil tyčku. Jurčina. Nahodil puk do útočného pásma. Hosa. 2-1. Suchý přebírá volný kotouč. Střílí a střel zastavil kou. Opět chytá Hosa. Vypálil puk zleva. Kuba. Vystřelil z voleje. Trefil přesně a máme tu první gól dnešního zápasu. Někteří hráči někdy dlouho míří a hrají si s pukem, ale tenhle se prostě pořádně opře do hokejky a vypálí jako z děla. A kotou zůstává na holi straky. Posílá puk rychle dál. Straka. Tým České republiky má kotouč. Je volný. Budaj nepouští gol. Kotouč získává. Slovenska je za brankou. Puk si bere. Slovenska tvrdě střílí z přihrávky. Celé puk. Budaj zabránil gólu. Tým Slovenska se dnes velmi dobře ovládá, Petře. Nenechává se vlákat do situací, kde by dostal trest a vyplácí se mu to. Máš pravdu, Roberte. Vyhýbat se trestné lavici je klíčové, když chceš utkání dosáhnout úspěchu. Gáborík nabírá rychlost. Střílí ze všech sil. Díváme se na Mariana Gáboríka. 1-1. Míří a rychle střílí. Tuhle střelu také chytil. Vypálil puk. Zachytává střelu. Ve středu. Posílá prudkou střelu. Krátce před koncem druhé třetiny by si skutečně nemohli dovolit prohrávat o dva góly. Posílá dělovou ránu. A drží puk moc dlouho, bude se vhazovat. Připraveni na vhazování. Vhazování vyhrává slovenské mužstvo. Za brankou. Právě končí druhá třetina. Stav před přestávkou je 1-0. Bude se vhazovat. Vhazování vyhrává Česko. Pálí. Šatan se rozjíždí. 1-1. Dobrá Vopounova práce. A další střela. Puk si bere. Slovenska. Rychlá střela. Žedlický. Díváme se na Martina Straku. Budaj drží puk příliš dlouho. Hráči se sjíždějí na vhazování. Vhazování vyhrává slovenské mužstvo. Byl naražený na mantinel. Takhle vypadá zblízka Filip Kuba. Vystřelil puk. Kamera si vybírá Václava Prospala. Hrdý konec. Chvilka v přerušení pro Radoslava Suchého. Nasadil svižnou ránu. Zla zastavena před rukou. Hanzuš dostal trestné minuty za nedovolené bránění. Pokud některému protihráči při hře nestačíš, nedovolené bránění není to nejlepší řešení. Hazování vyhrává Slovensko. Mesáros. Číslo 26. Češi mají puk. Dvě minuty za nedovolené bránění.
A tady je Milan Hejduk. Vystřelil z voleje. Budaj si nechal puk pro sebe. Hráči zaujali pozice a jsou připraveni na buly. Hazování vyhrává slovenské mužstvo. Celá po právu dostává naši pozornost Marek Židlický. Hemský se zmocnil puku. Zblokovaná střela. Hemský střílí puk na bránu. Straka. Další střela. A střela je zastavena. A puk má Jágra. Obrana blokuje střelu před brankou. Tým Slovenska má puk. Kamera se vybírá Jaroslava Špička. Díváme se na Jaromíra Jágra, který dnes pálí na branku ze všech úhlů, ale nemá střelecké štěstí. Hazování vyhrává slovenské mužstvo. A tady je Milan Hejduk. Tým České republiky opět neproměňuje právě končící třetí přesilovou hru. Rozhodčí je připraven hodit puk. Slováci mají kotouč. Tým Slovenska s pukem. Střílí puk na bránu. Jeden na jedno. Střílí puk na bránu. Skóruje a upravuje na 2-0. Začíná být pomalu rozhodnuto. Ten jednobrankový kopec se právě proměnil ve dvoubrankovou horu a už nezbývá moc času na tu horu vyšplhat. Stojí sám před brankou. Rychlá střela a dává gól. V poslední třetině už mají teď výrazný náskok. To je opravdový talent. Mám dojem, že ten hráč má jednu z nejtvrdších střel v lize. Pěkný gól. Hazování vyhrává slovenské mužstvo. Jeden na jednoho. Rychle střílí. Malík. Paček se rozjíždí. Úder bokem. Získává ho Malíka. Ostrá rána. Neskutečný zákrok. Pogouna. Hanzoš. Čajánek nabírá rychlost. Byl naražený na mantinel. Už se blíží k bránce. Rychlá střela zleva. Opět střílí. A tohle taky chytil. Dostal ho Višňovského. Budaj drží puk, než zazní píšťálka. Bude za chvíli ve hře. Hazování pro Prospop. Střílí puk na bránu. Kuba si bere puk. Další pokus. Budaj zničil střelce. Brankář podržel puk. Sudí dává signál pro vhazování. Tým Slovenska je u puku. Je za brankou. Střílí puk vší silou. Je vyloučen za podražení. České republiky zatím nemá při přesilovkách štěstí, ale teď dostává čtvrtou příležitost. Potřebují své početní převahy správně využít. Pokud nepoleví, určitě se gólu dočkají. Střílí puk na bránu. Kára sbírá puk. Máme tu další celu. Opět za psák. Znovu za psák. Střílí puk z místa před brankou. Špaček získává puk pod kontrolu. A to bylo postavení mimo hru. Připravují se na vhazování.
Hlasování skončilo úspěchem pro Hantuše. A puk má Česka! Vší silou střílí puk na bránu. Neprošlo to. Puk získává Slovenska. Kobina. Chárap. Partečko. Jágr nahodil puk. Tým České republiky točí, ukazuje zakázané uvolnění. Hlasování skončilo úspěchem pro Štimpla. Eliáš. Vás tímhle zápasem provázeli Robert Záruba a Petr Vichnar. Loučíme se s vámi a těšíme se na příště. Tak doufám, že se vám video líbilo. Uvidíme se u jiný hry, tak zatím ahoj.